veškeré veci. A samozrejme ešte to je i takový kanadský čertiček. No a teďkom jeden kamarád se ptá Marcelky. Marcelko, máš prsa? No jasně. No, že nenosíš, jo? Tak to byl teda guru. Takže to, oni vlastně hráli stále tu roli. Už to aby se Marcela pak smála, chutím, že všichni se smáli, jenom ne Marcela. No však jo. Nosila potom X. Protože to tyhle holky dělají, oni nosí ty podprsenky s nima víc pávka. Já jsem se na to jednou tak nachytal. To je šílené. Já to radši vypnu, jo.